Я упаду. Так, easy business. Можна ще трошку стлумимо. Я тебе я мам таке АПчка, йо. Не! Ти сеш invincible, ти... Я на каждом метру хціпа. Міл си за кудово взіть ту новинарську верзі, ти воле. Без ГПчок, без всього, воле. Та ще йде вставити controls. Я бих себе цього потрібав достати на то. Вел низка. Můž... Jo, controls. Controls. To je něco na, na heal. 4, jo. To je quick load way, journal system to. Ručné zbraně. Schopnosti. Dve to po každý jako sebou muset vzít do itemů. Mí pomoc. Poušnu. A dát si poušnu. Šetřování ran. Palení. Magic. Zásob. Cvičení. Čtyři. Už jsem se takže zjistit, což to bylo seklo. Stále dobrý. A ještě bych chtěl luky. A samozřejmě jaký ne. Tak pomalu. A jsi asi moc přetížený. Ne, ale jako když mačkám shift, tak normálně sprintu, ale... Zkus caps lock. Ne, to je to. Tam pěstí, ty parchante. Jsem si omelem uklidil meč. Máš se kníruš. Iron Warhammer. Ty hnědý jsou hezčí. Tvůj luk, cápku. Tři, hotovo. Jo, teďka jsem mu zlomil koule. Nebo... Tak. Tady já mám příběhovou chvilinku. Takže tak prožiju. Jednoduše. Cesta tě zavedla až do malé kozácké dísky na pokraji divočiny. Pak ale ticho přerušila střelba z pušek. Podívám se, co se děje. To bylo rychlejší. Dobrý, jak jsem si přečet příběh. Vítej ve hře ohněm a mečem. Ne, kam já jsem nikdy předtím... O. Docela hezký ten, ty vole. Jo, právě jsem toho hlavního cápka bodnul mu do zad. Bodnul jsem mu do zad. Nebo bodnul. Mu střel lukem do zad. Musel být moc příjemný. K obraně. Jo, obrana je easy. Mountain Blade je jednoduchá hra. Co to mám za meč, ty vole, fuck. Tak Mountain Blade to si hrál už? Jo, to jsem hrál, ale já hraju zase něco úplně jinýho. Já zase mi pá velmi dobře. To je jakoby DLCčko, nebo... No, teoreticky. Výborně, zdá se, že nás čeká ještě další boj. Ti dobrodruhové očividně čekají společnost. Tady je lepka. Lepka mrtvola, tady je. Má zlato. Kolik co pro mě má zlato? A heal potion. Ty mrtvoly jsou nejlepší. A dávej bacha na heal potiony, jo, protože budou se hodit tak hodně. Jo, já je nosím se. Děkujeme ti za pomoc. V dnešních dobách se hodí každá zdravá ruka. Bylo mi ctí vám pomoci. Pojď! Najdeme si nějaké koně a odjedeme, než se tu objeví další z těch proklatých lotrů. Dneska jdem docela starý, co? Jo, jo, a je kurva dlouhej. Jo, to jsem, to kámoš říkal, že jsem rozehrál Skyrim. Tak jsem se mu díval, jak dlouho to trvá, úplně jako full game, trvá asi 200 hodin nebo něco. To je pravda. Tak dobrá, musíme si nějak poradit s tímhle zámkem. Zkus vzít tohle starou pistoli a ustřelit. Já už jsem myslel, že jsem to bugnul, ty vole. Protože mi měl dát pistoli, já jsem měl rozstřelit zámek, já jsem ho dřív rozsek mečem. Mám pistoli, grafika, bambitku, ty vole, nice. Mám tu prv na to. To mám teprve na high. Ne, kam? Jo, dobrý, už jsem myslel. Já chtěl dát, že volal mi toto. Tyve nějaký pavouci, fuj. Kámo, to se potom ne. Užiješ v jedné příběhové části. Ale teda, nic.
Vem ty vole v Indiana Jonesovi, že tady jsou pavouci. Prej, co dál? Obří ty. Obří jo, až uvidíš obra, tak bacha na to. Jo, super, já si z nich můžu dál brát zpátky tyto. Rád. Skoda, už si teda úplně nepamatuju, do jakých jsem střílel. Já to mě štve, že už tady nemám prostě autosprint. Exet. Takže třeba ball set. Já jsem vzal ten sápek. Kde jsi ty vole? On mě kam z... Vřele ti děkuji, že jsi pomohl neznámému člověku, zvlášť v dnešních podivných dobách. Přátelé, moc často nepotkáš. Chceš si s námi, chceš s námi povečeřet? Jako, rád bych se povečeřel, kdyby mi zase nepřestala fungovat, no, než... Vem umelé zbraně. Ale zbraně se hraje líp. A musím se nějak podívat. Controls. Jump, sprint. Tak, jsem zpátky. Potřeboval jsem si nějakým způsobem opět provoznit myš. To je divný. Co? Mi to najednou sprintuje jenom když to držím, že předtím mi to sprintovalo prostě jakoby pořád. Když jsem zmáčknul shift, tak mi to spíš pomalilo. Buď pozdraven, jmenuji se... Jackass, Declemont. Vidím, že jsi žádná, nejsi žádná mizerná pakáž, ale slušný člověk. Slez z toho koně a přisedni si k ohni. A než se uvaří večeře, můžeš povídat o sobě. Odkud pocházíš? Daniel Dgott, teď je řada na tobě, abys mi odpověděl na pár otázek. Co jsi zač? Kam máš namířeno? Jsem rytíř, nějaký kokos, z rodu Declemontů. Z Languedoku. Náš rodokmen se odvozuje od času znamenitého šířitele křesťanské víry hraběte Simona de Clermont. Já se však na rozdíl od svého famózního předka nepyšním rozsáhlým panstvím ani zvučnými tituly. Sloužil jsem v gardě kardinála Mazarína. Oh boy! A měl jsem slušné postavení. Ale pak jsem jednou... unáhleně vyzval na sobou jakéhosi Ardnana, poručíka královských mušketýrů. Jelikož věděl, že s kordem i pistolí vládnu nadmíru dobře, rozhodl se ten proradný gaskoněc neriskovat a raději přesvědčil královnu matku, že stojím úklady proti mladému králi Ludvíkovi. A tak mi v noci před soubojem nezbylo, než se z Paříže ztratit. Ježiš, ty trolové, fuj. Zůstuji po Evropě. Bylo mi cti. Mě dostalo, když jsem viděl, že můžu hrát za trola, tohle. To upírá. Smolensk. Já jsem si vybral normální. A kam mám jít? Do Kurska? Do Kundy běž. Jak jen klimo, jak jim ti poradil, že máš zajet do obce Zámostí? Promluvit si se starostou. Zdravíčko, pane, vítej ve vsi Zámostí. Já jsem zdejší starosta. Taky možná... Taky možná mohl vybrat spíš to Kingdom Come. Protože Kingdom měl 200 hodin. Kingdom Come má taky 200 hodin a je to o dost těžší, i co se týče kombatu. Já si myslím, že bys pohořel hnedka na kombatu. Já jsem měl strašný problém projít tam kombat tréninkem. Michaj. Pandita, jo. Jsem Rusíc. Měl hrát Minecraft. Ale panstvo máme polské. Co, okej. Okay. Jáš. Hell ne.
Já mu... Říkám, já mu... Člověka práce vždycky najde. Já mu střelím prostě do hlavy šíp. A jemu se nic nestane. Prostě. Naverbovat dobrovolníky. Tak, úkoly. Vesnici Zámostí trápí zbojníci. Starost tati nařídil zničit tyto zbojníky, kteří se usídlili v sousedním lese. Zbojníci Zámostí čeká. Jsi se mnou, aha. Mám 3 brance, jo. Počkej, ještě jsem se chtěl podat na inventář. A dlouhou flintu a šavli, holy fuck. Se ukáže, jak strašně jsem špatný v kombatu na koni. Ale kašu na luky. Pěkně debilně. Sakra. Jo, počkej. A je, je, mutter coming home. Je, já jsem se bála. Asi tak, ty vole. Pak nemůžu mít zbraň, který bych mohl mít. No jednoruční zbraň. A on to je jako někde vidět, že to je jednoruční? No mělo by to tam být napsaný. A jakoby dal bys, měl bys to dát odvodit, je. Greatsword. Greatsword? Ty, to by podle názvu si myslím, že by to mělo být jednoruční zbraně. A ono ne. Já zkusím jenom to. Na LR. Pochoku a FK. Microphone muted. Je to. Daniel radil v tom, ať nechodíme za questama. Ne. To tady máme. Ale to je meč. Vzít. Jo. Tenhle.
Super. Divné. Doufám, že se na to dá koukat. Ale vypadá to, že jo. Jo, měl bych se na to rád koukat. Microphone activated. Loupežník zajmout. Proč když zabiju vlka, tak dělá taky to uf, uf, jak z Robloxu. Roblox vlci. Ono to možná mělo znamenat wuf wuf, jo. Nekvalitní náboje, aha. Střelné 71. Aha. A chleba jsem dostal a maso sušené. Nice do píči. Nevím, k čemu mi to bude, ale vemu si tu kůži. A zabiju motýla. Ne! Já jsem opravdu zabil motýla. Mu jebnul mečem. Tak to jo. Počkej, on jich bylo jenom 7 mém zaplatil, to jsem za dementa, ty vole. Zautočit na nepřítele. Very. Tady je domeček. Držte tuto pozici. Upojím střed puškou. Pine Watch Discover. Show me. Ty vole, ta moje postava je špatná. Rambory. Co ty vole, netrefím ani když ty vole, jsem půl metru od ní. Ty vole, ne, já jsem marnej. Tak jo, taky tak nic nevydržel. O, dal mi na ránu tou puškou, to je mega super. Hej, já si vážně vyplýtvám všechny lockpicky na jedny dveře, protože jsem absolutně... Nekecej. Ne, nemůžu mít dva meče, ryb. Já mu tady můžu pokrást věci. Obušek, vidlektá hůl, ty vole. Aha, 6-3, no tak to asi trošku ne, to nedám, no. Pomluvit se starostou. Ale teď už mu to vlastně nemůžu ukrást, že jsem ho zabil. Má damage 18. Má damage 9, 8. Má ta jeho sekera. Tak to svému tu jeho sekeru. Tebe? To je zlato. Prý kam jdeš ty strašidlo. Je zde ještě něco, co bych mohl ukradnout. Zlato. Jsem to vážně musel krást po jedný minci, jo. Za vládě.
chleba. Ládí, takhle tam po něm začala lézt. Mě odvezeš do toho. Jo, aktivoval jsem past na medvěda. Jasně, že s mušketou, tyjo, nebudeme žádný plebejci, ty vole. Střelné zbraně, žádný luky, kámo, já nechápu, jak jsem hrát luky, ty vole. Mocný výstřel, to chci přesně. Bych mohl s tou zbraní třeba i něco trefit, ty vole. Nedám si nic, já jsem jedl, když jsem přišel. Zajít na tržiště. Ne, nechci, vole. Prdele. Tady za zbrojířem třeba, no. Tady máš pušky. Munici, v oblečení, sekér, to ještě nějaký jiný šity. Ty prodáváš zbroj. Ne s zbrojířem, s handlířem, to je koňoš. Obchodníkem se zbraněmi, ty krásu. Jsou i štíty, ale jsou drahý jak svině, ty. Na pětí je to štít, to je za cool. Ty ve toto druhý video z toho trainzu, to metro, už máš 60 zlídnutí. Promluvit se starostou. To první už má 1156. Tak mám doručit víno, úkoly. Smolensk do Tallinnu mám jít, OK. A kde je Tallinn? Kyjev. Kámo, Tylov, to je ví, jaký prdeli. Úkoly, dodávka zboží. Ve městě Tallinn. To švédské království, jsou modrý. A ty jsou kde, ku? Tady, Tallinn. Jedem, let's go. Ne. Ne, Tallinn, město. Město nějaký. Ano. Je hra jako historickou hru a mám tam doručit víno. Ano. Je, to je pět zlodějů, super, taky vyndám. Zloději, zloději. Jděte sem. Kluci, přece byste se mě nebáli. Jste jen zloději. Mám nic neudělat. Tak já stavím v lokyně pro nějaký cápky, jestli tam nejsou. Výborně, tři tam jsou. A jdu zpátky do Tali. Tallinn. 1655? To je dobrý. Se vážně jmenuješ Dinel? Asi jo, až jsem to blbě napsal. Jo. Já se jmenuješ Dinel the God. To je jedno. Byla to zajímavá ta hra. Mám peněz 819. A to jak tam majster.
že se refasuje historický a ty. Stojím seko. Na roba dobrovolníky, nikdo nechce dobrovolníky, není žádné, dobře. Jako si ho předáme někde na cestě, ne? Tak jsme ho vozili 3 neděle v autě. Tam je ten táček furt. Včera prej zavolal jako... Já nejste nějaký, dejte mi před... Takže si... Já to vozím 3 neděle, hlubec v autě. Vy nic, jako... No a vy byste mi to do Kutný Hory nepřivez a vládě říká na to nemám, abych vám... Tallinn! This girl is on the fire. Promes se starostou. This grill is on. Máš už tak dlouho na repasy. No to udělá ze zmaku. Tak jasně. Ale... Má co potřebu peníze, tak jsem budu... A koukej zavolat Petrově, jak mi Třeba chce 5 kilčů. Jo, mám úkol. Prchá před Danielem the God. Oh boy, ale já jsem rychlejší. You shall not run! Gotcha! Zautočit na nepřítele. Držte pozice za mnou. Držte dvojsko tuto pozici. Počkej, nepalte na můj rozkaz. Přijďte do uvážení. Teď to hlboje jsem stahoval já. Toto je úplnej mindfuck, prostě. Jak to? Ne, Sterak vydal v roce 2015 aprílový video. No. Ve kterém prostě... Od února 2015 na každém streamu nebo videu prostě nějakých vybraných videí vybral jedno, vždycky řekl jedno slovo a potom z toho prostě na konci byla věta. Pošlu odkaz na video na Discord. Jo. To je ty vole. Má to 30 sekund, takže. Já se podívám někam, jestli to je žoldnéřský tábor, to bych taky mohl zvládnout vybít úplně pohod.
Salis? Pro, jak to že? Protože já jsem ten komp jako... Tak já půjdu do rigy. Podívám se do to uložit, můžu to uložit. Tohle se starostou. Bear Grylls. Tam obrázek Bear Grylls. Bear Grylls. Tam medvěd co grilluje. Bear Grylls, Bear Grylls. Medvěd grilluje Bear Grylls. Bear Grylls grilluje medvěda, který grilluje Bear Grylls. Tam úplně... Starosta města, jehož domovem je Riga, tě požádal, ať se vypořídal s nebezpečnými zbojníky v okolí měst. Tak to by mě zajímalo, kde tady v okolí jsou nebezpeční zbojníky. No to je docela složitý. Osmý den bez čokolády. Přestávám slyšet na levé oko. Myslíš Fortnite? Tak to je největší mrtka Ježiš. Na světě. Jen Fortnite, ne. To je jedna z nejskurvenějších her, co může existovat. Ano, hrajou to malí uřvaný parchanti. Ta společnost, která tu hru udělala, vykořisťuje svoje zaměstnance a úplně kurví herní průmysl. Jo no. Tak jako by nevykořisťuje, jako ne takovým stylem, že by měli 300 hodinový přesčasy, který nedostanou zaplacený, jo. Ale tak. A vy neděláte pod společností, takže. Já mi chvilku. Vy nemáte právo stěžovat. Oh boy. Střílet dle uvážení. McAfee je sračka, nevím, ser na to, nedělej nic s tím. Aha, tak odinstalovat.
Mám zpět. Jo, jo, víte. Ten Fantomas, jak tam sám autistí, co? Třeba jako munice střele. To jsou granáty, cože? Sdělovat se píše z, že jo? Sdělovat? Ne, podle mě to je s. Dělovat, protože máš jako s dílet, že jo? Dílet. Ty máš střely, kámo. Jo, sdělovat je. Kokot, ten je dobrý, ty vole, ten sápe, tohle. Your channel was edited. Ale piču. What the fuck? No, dobrý, jaký výkupný. Teďka potřebuji v Italii. Zajatá dívka. Starost mi zůstala Riga, dal 160 dolarů za vlastní kapacitku. Můj se zbojnici, máš s nimi setkat v okolí obce Ostrovec. Kde je Ostrovec? Píči úkole. Kde je Ostrovec? Novgorod. Tam jsou Ostrovec, ale kurva. Lidenský zámek. Že Libeňský zámek? Jo, ta... Za blízko. Úkol je zajatá dívka Ostrovec. Já vím, že je Libeňský...
Lidenský. Ostroleky. Na co tam koukáte? Na jakou mrtvku. Tak to jo. Nejlepší dneska jsem šel do školy, ne? Takový strašně příjemný ráno. Vylezu z baráku, kolem projíždí 14. Takže takový znechucený. Já jsem se dneska... Potom jdu ke škole. Tam procházím, až šel na chemii. Já jsem se poprvé za ten týden dobře vyspal. Já ne. Dnešní týden byl celkem cool. Celý ten den byl jako v pohodě. Dnešní týden. Koupil jsem si zase karty hezké, už se můžu být v klidu. Přiložte kartu. Tak je pokokotěné. Bandité, 26 banditů, si děláš asi prdel trošku, ne? Ten train simulator vypadal fakt krásně. Já jsem se koukal na ten trailer na train 2019, který už je teda asi tak 2 měsíce venku. To vypadá tak mrtě 8. A ty nároky, ty vole. Ty vole, to pracuje s nějakým úplně novým grafickým enginem, kterou prostě train neměl, který prostě train nikdy neměl. Takže je to úplně, ty vole. Vypadá to dobře. Zabil jsem velitele. Hnedka na začátku. Hlavně to má nějakou feature, že... Co říct? Jo, že tam prostě můžeš si zvolit třeba trávu. A potom jen... označuješ oblast, tam ti to tam hází tu trávu, jakoby ty ne jako ten objekt trávy, ale prostě to fakt funguje jako trávy, že to prostě vlní a tak. Děkuji tady tomu, to má úplně mrtě vysoký nároky na hardware. Ze všech svých gajů chci udělat střelce, aby byly úplně UPSF. Ten je, že ten mimozemšťan z Azie je sám po sobě úplně debilní, ale oni mu dali ještě nějaký přízvuk. Já myslím, že kamaráda, bo. Ty, fakt, by měl nějaký třeba modrýho kamaráda. Jo, jakože z toho Elfane, ten... I'm blue, da ty týra. Nevím proč, ale tu píčku absolutně nenávidím. Já tu píčku mám celkem rád, ale v remixu. A ne. I'm blue, ba-da-bee-da-da-da-ba-da-bee-da-da. Yo, listen up, here's the story. Here's the story. About the little guy in the blue. I'm blue, ba-da-bee. Já nejsem Turek Davide, já jsem Rusák. Teda spíš ten. No, do prdele, jak se to jmenuje, kurva. Ne Rusák. No, v podstatě Rusák. V podstatě Rusák.
Kdy proč si prodat Turek, kámo? To sleduje David? Jo. Ahoj Davide. Pravím tě z daleké a blízké budoucnosti. Postava. Družina. To právě zase vyblil. Gardista, posádkový střelec, domobrana, domobrany veterán, jo. Mušketa. Nějaká ta dívka. Mušketa. Spíš jakoby než ture, jaký kurt nebo něco takovýho. Prostě Rusák, kámo. Vzhledem k tomu, že jsem v Rusku, jak jsem Rusák. Prasí, já spíš nevím, Jarmus. Nejlepší dneska, ne, jsme měli děják. No. Měli jsme učebnici, jak měly vypadat vlajky Československa. Československá vlajka. Tam byla ruská vlajka. Třeba protektorát nějakou zajímavou. A proč ne, proč jako, učilka prej. No, ta ruská jako by nemohla být, protože bys to pletlo s Francií. Oh boy! A my. A jako když má teďka Rusko tu, tak se s Francií neplete. Proč to pletlo s Francií? No, neplete, protože to prostě jako otočený. A teď by to bylo otočený i tak? Družina. 76 členů. Úplně jsem nepochopil. I don't get it, please say it again. A nevím, co je můj cíl. Můj cíl je zahrát se. Yes. Pouhé prozatím. Na to, že jsem v Rusku a hnedka první člověk, se kterým jsem se bavil, jakože příběhově byl Francouz, tak celkem fajn. Hlad. Proč se mi ta ženská spíš připisuje jako zajatec. Ne, dobrý, není to vlastně nic, nevermind. Že může. Gardista, jsme svobodní vojáci a bojujeme už jenom sami za sebe. Kdy nám stříbro je jeli ti život milý. Hold position. To projevuje rakovina z toho kouření, ty vole. Fire at will. Ty bych měl přestat. Nebo to aspoň omezit na dvě krabičky denně. To bys měl, no. Dobře, jak útok. Já se bych úplně nekouřil. Jo, taky ne, maximálně vapo. Bych spíš chlastal. Jo, taky no. Ale vapo, jako klidně. To není zas tak drahý chlastání. Není, no, jak si to veme? Záleží, jak chlastáš. Jestli jsi jako hovada z práce, ty vole, a dáš 4 flašky rumu, ty vole, tak... Někde na tom... Palačáku. Na palačáku. Do něj, bíte bílý! I ta ženská se mnou bojuje, lol, co by mi chcípla, ty vole, jak mi se nesplním trošku. Gardisti. Jsou plebisti spíš, ha? Barum. Rukavice. Plebejář. To je zase nějaký upozornění na YouTube, co zase kdo chce. O, gardistická výzbroj. Kovy nahrál video, jeho odebírám. Proč to děláš? Nevím. To neodebírám. Toho buzoš, teda... přihřátého člověka. Kovy, já dneska jsem zjistil, že máš anglický kanál. Michal Řehák, já dneska jsem zjistil, že neumíš gramatiku. No spíš skladbu věty. Družina. Přišlo, že mušketýr domobrané. Vilík mě, co píše, jo, prdele, Vilík. Postava, tak co mám vylepšení? On ti něco provedl. Ne, jenom Vilík potrabuje. Mocný výstřel. Toho.
Já mu tady nikde nemůžu naverbovat vojáky, ty vole. Proč mám otevřený Roblox? Zavřít, vymazat, zapálit, zničit? Když radši, asi lepší mít otevřený Roblox, než mít otevřený Fortnite. Souhlas. To mě dostává, ne, ta Natka. Má asi měsíc v kuse prostě na Discordu, že má otevřený Fortnite v lobíčku na skvadech. Lego. To si, jak máš prostě měsíc otevřený na pozadí Fortnite a nevíš o tom. Teď konzol peasant. Handlířem, že bych skoupil nějakého lepšího koně? Nemůžu, protože potřebuji jezdit. Chodník se zbraním, ten štít je úplně na hovno, že bych si z toho koupil granát. Komu že mám do prdele odevzdat tu holku? Jo, v ryze. Komu mám odevzdat tu holku? Prdele, tak já jdu do spekam jinam, ty vole. Komu mám odevzdat tu holku? No co je? A nemůžete koupit nějaký vojáky? Bych docela potřeboval nějaký vojáky. Někdo se posílá nějaký hovna, ty vole. Děkuji ti. Město Riga prosperuje. Majitel tohoto města je generální gubernátor Magnus de la Gardie. Švédské království, obyvatelstvo, jak to bylo stejné. Jo, gubernátor. Ve městě se povídá, povídá se, že pěchota má nového velitele díky stavbě nové univerzity. Zajít do hospody. Ahoj, bracho. Ale tady si můžu stáhnout drogy do trainzu. A fuck. Jakože no fun, tady je fakt napsáno drogy. Proč máš? Porad to s někým i. Ingrid, ex-královna Kristýna. Oh my god. Nájemný voják lehké kavalerie. Oh my. Hoj. Super, tady to se nehodí. Něco, co by se mělo, abych to stáhl. Webu stahovat. Ty krás, to mám miliardu tech, ty vole, ne? Teďka jsem naverboval miliardu tech cápek. Tady mám Ingrid. Jaký střelec, pěchota. Nájemný voják lehké kavalerie, no guy, ty vole, holy fuck. Počkej, co mám za úkoly? Zajatá dívka. Do píči, já jsem přijel do Rigi, ty vole, jsem se nepromluvil s tím, ty vole, cápky. Promiň se starostou. Zlepšené vztahy, super. A další úkoly loupežnické bandy z města Tallinn. Ale tě požádal, ať ho nějak zbavíš zbojníků, kteří se usadili v okolí. Byl asi ten zbojnický tábor, ok, let's go. Sorry, svahilsky neumím. Co ty jedna, ty? V okolí nejsou žádné nepřátelé, tady 10 metrů od toho městečka, u té vesnice, je žoldnéřský tábor, ale jak tam nejsou žádné.
Aha. Tak jo, takhle to dělá. Postava. Družina. 15 střelců, nice, easy. Ukol Talinu, jo, jsou nepřátelé, dobře. A $1,000. Oj, fuck. Dobrý, no tak já všem, ty vole, nandám za ten liter, ty vole. Na zdarovie, jsem dostal achievement. Peníze nebo život, budeš se divit, jak dneska život přijde drahá na tebe, ty mrcho, mi věru nebude to železa. Mrcho. Přišel nemohu napsat třeba kundo. A to, že jsou střelci, jsou hodně špatný. Vypadá, že zbojníků, kteří se usadili v okolí, dobře. Lítka. Ale bandity.
Bandity. What's this then, eh? Thank you.
Oh boy. Oh shit, here we go again.
Daniel. No. Jdu ze psem. OK. Že okay. Musím ze psem. Jo, říkám OK. Já v tom...
Oh boy. Tu. Jo jo.
Protože bojuju proti 80 členní armádě s 33 členů armádou docela dobrý, tyjo. Ty vole, tak už to dobrý není, ty vole, dobře no. Ty pičo, on jich ještě více, he? Zabitý. Každá vykouřená cigareta vám zkrátí život o 11 minut. Mám kámoše, který kouřil tak moc, že cestoval časem do minulosti. Jo, takovýho mám taky, no. Já jich mám možná i trochu víc. Dobrý, no, tak to se mi trošku nepovedlo. Přišel jsem o všecko, aha. To je pěkný.